jdeme. A Danečku. Danečku? Daneček. Takže Daneček. O tyhle všechny děti a o ty kategorie se stará 23 kvalifikovaných trenérů. Kvalifikovaných znamená, že všichni mají licenci. O těch kategorií dorostu a podobně to vlastně všechno děláme formou hry, tak aby to děti bavilo a aby jsme je vlastně u toho udrželi. Tady dozadu, kdo vystřelil? Dobře! Gratulace, Luky. Jo, tak kdo je další? Se nám tady líbí. Je to takový, že se zapojí do kolektivu, což je pro dnešní malí děti opravdu důležitý. Dál uvidíme podle toho, jak ho to bude bavit. Zatím přišel nadšený, protože střelil gól. Tak já myslím, že dnešní akce Pojď rád do hokej se povedla, sice je trošku míň dětí, ale tak ono samozřejmě není se čemu divit, venku je takový počasí, jaký je, to spíš na koupák než na hokej, ale myslím, že na to, jaký je počasí, že těch dětí přišlo docela dost. Já si myslím, že je to skvělá akce, protože třeba oproti, nebo ten minulý rok jsme tady vlastně do přípravky díky tady té akci přivítali hodně mladých kluků, který jakoby dál pokračujou. Mám tady syna, aby měl jednak nějaký pohyb, nějaký sport a minulý rok jsme tady chvilku chodili bruslit a viděli jsme, že ho to baví, že k tomu má nějaký zájem, tak jsme teďka zkusili tady, aby se víc zapojil do kolektivu. Jako jeho to baví, no, jako to bruslení a to, tak třeba ho budou bavit i další věci, jako spojený s tím hokejem. No. Tak určitě bych tuhle akci vyzvihnul, je prospěšná pro ten klub v tom ohledu, že to samozřejmě natáhne spoustu nových hráčů. Samozřejmě my z toho máme radost, protože bychom chtěli vidět těch žďárských odchovanců v tom světovém hokeji co nejvíc a právě tady to začíná, takže jsme rádi, že na tyhle ty akce se dostaví ty děti v jakýmkoliv počtu a když v tom budou pokračovat, tak pro nás jedině dobře. To je pro ty děti, které přišly úplně možná některý poprvé v životě na lední hokej a učí se de facto všechno od prvního krůčku.
Teďka úplně na konci vlastně posledních 10 minut z toho programu jsme nachystali pro děti a pro rodiče takovou ukázku minihokeje, kde děti z ročníku 2009, což je u nás čtvrtá třída, představí de facto už takovej vrchol té přípravky a odehrají de facto utkání 3-3 ve třetině. Nehraju ale na celý plac, ale hraju jenom na půlku. Za Plameny, Jar nad Sázavou. Pojď hrát hokej! Něco kolem, já nevím, 25 dětí dneska, takže to není úplně tak silný, jako to bylo v předchozích letech. Nicméně jsme rádi i za to, že přišli ty děti tak, jak přišli, protože pro nás je každý dítě přínosem a budoucností pro náš hokejový klub. Žďárský hokej podporují generální partner společnost Cooper Standard, přední světový dodavatel systému pro automobilový průmysl. Žďár nad Sázavou, Hvězda Vysočiny, Auto 5, autoservis všech značek, Hetik, technika pro nábytek, Zdar, osobní a nákladní doprava, PKS Okna a PKS Stavby, reklamní agentura Jašika, pivovar Rebel a akciová společnost Žďas. Ostatními partnery jsou... Mediální partneři.